Vítám vás u dalšího videa z Heroes of the Storm a tentokrát bych chtěl zahrát tady Tyraela, což je víceméně teďka moje nejoblíbenější postava, jsem ho začal hrát před pár dlama a musím říct, že mě pekelně baví, nebo nebesky baví, páče to anděl. Každopádně strašně se mi líbí vzhledově, zvlášť tady v tom skinu, ještě když na něj mám hozený loadout, že mám tady ten žlutý mrak, v té hře to vypadá fakt epicky. Ta žlutá záře, ještě jak on má žlutý ability. V defaultu on vypadá vlastně takhle, má modrý paprsky takový, ale v tady letý právě, že vypadá hodně, hodně cool. Aspoň podle mě, mám na něj vlastně i, tady jsem si udělal takhle, takový temnější skin. A pak na něj mám legendárního Mecha Tyraela, ale prostě mně se nejvíc líbí tenhle. Každopádně vzhledově vypadá dobře, má hustý hlas. Pravděpodobně asi moje nejoblíbenější postava z Diabla, přestože jsem Diablo nikdy nehrál, tak nejoblíbenější postava z Diabla v Heroes of the Storm. Každopádně to už je dost kecání okolo, takže se vrhneme na ability. Jeho pasivka je poměrně divná, poněvadž neúplně sedí k jeho playstylu. Nebo mírně jo a mírně taky ne, to pak dovysvětlím. Zkrátka když umře, tak se stanete nesmrtelný a můžete chodit nějakou krátkou vzdálenost. A za 3,5 vteřiny vybuchnete za 550 damage v takový docela velký ploše. Což je docela cool. Můžete prostě jako zabít i po své smrti. Ale řekněme, že to fakt nesedí k jeho playstylu. Protože jeho playstyle je takovej, že všechny jeho ostatní ability mu pomáhají přežít. Tudíž je to takový, že já jsem za něj párkrát ani neumřel za celou hru. Samozřejmě když jo, tak je to dobrý, ale je to taková pasivka, která mu úplně nepomáhá, zvlášť když ty ability jsou dlaný jinak, jo. K tomu se dostane. Kvéčko, hodíte meč, který se jmenuje Eldruin, a ten dá vlastně damage v oblasti, kam ho hodíte, a slowne nepřátelé o 25%, a během 5 vteřin se k němu může Tyrael teleportovat a znova slownout vlastně nepřátele. Což je cool, je to, dá se to použít jako útěkovka, jako chaseování, nebo jako nějaký různý, můžete si hodit někam ten meč, útočit na někoho a pak se k němu teleportnout, jako takový víceméně mindfuck, že toho nepřítele zkrátka oklamete. Righteousness, Tyrael si hodí zkrátka štít a spojeneckým hrdinům a minionům hodí 40% toho štítu. Což je docela cool, což je vlastně právě. Kvéčko dá se použít na útěk, oddaluje ho to od smrti. Štít taky rozhodně mu k té smrti nepřidá. Smite, zkrátka takový damage v takový malý ploše před ním a to dá vlastně damage nepřátelům. A spojenci, který tudy projdou, dostanou 25% zvýšený movement speed na 2 vteřiny. Ten movement speed dostane i on, když skrz to projde. Což je zase další věc, movement speed. Zase věc, která ho může zachránit před smrtí. Což takový fakt dost divný, no. On sice má takový playstyle, že vy chcete fakt být v tom fightu a bojovat a chaseovat ty nepřátelé. Takže pak jako jo, když chaseujete a už nemáte nic, čím byste utekli, tak je pak ten výbuch dobrý. Ale pokud to zahrajete dobře a neriskujete zbytečně, tak pak ta pasivka je vlastně k ničemu, já nevím. Já bych mu k tomu dal něco, že pokud neumřel nějakou dobu, tak by měl nějaký pasivní bonus. To by mohlo být docela cool. Každopádně je dobrý i bez toho, fakt mě baví. Je to takový basic atakovací docela, s tím buildem, co já na něj jedu. Já tam mám vlastně, že basic atake mě healujou, pak že dávají větší damage. Všechno je to, že musím trefit nepřátele smitem. A pak mám, že smite a štíty se navzájem buffujou a tak podobně. Každopádně ultimátka Judgment. Po vlastně 3/4 vteřině chargenete na nepřátelského hrdinu. Je to vlastně instantní, jakoby ne instantní, je to prostě, že kliknete na nepřítele. Není to žádný skillshot nebo něco. Takže na ně chargenete, dáte jim damage a stunnete je na 1,5 vteřiny. A nepřátelé, kteří jsou okolo, tak tyto odhodí a dostanou vlastně polovinu toho damage. Což je docela fajn. Hlavně na 20 pak to má vlastně asi 30 vteřin cooldown a má to ještě větší range. Což rozhodně není k zahození. Druhá ultimátka je asi hodně dobrá.
taky ho může oddálit od smrti, protože vytvoří vlastně oblast nesmrtelnosti. Po půl vteřině tam vytvoří zkrátka pole, v kterém jsou všichni spojenecký hrdinové nesmrtelní. Což je docela cool. Nicméně vydrží 3 vteřiny, ale prostě to chce spíš tým, s kterým hrajete, aby v tom stáli, jo. A nevím, no. Je to takový... Je to zkrátka takový, že... Fakt to chce tým, protože normálně random lidi z toho vylezou, nebo to nějak nevyužijou. Takže já z tady tu ultimátku ani neberu. Navíc já toho Tyraela fakt hraju takovým agresivním způsobem na ty basica taky, že jsem v tom fightu, tudíž ten judgment se hodí mnohem víc. Teď jsem to tady nakecal docela dost, takže myslím, že se můžu konečně vrhnout do hry. Já bych je tam smajtnul všechny a bude to. To asi to by to bylo největší, že se to by to dát, ale možná spíš, než když ještě bude vyplšit nějak. Ne, to jsem taky kekta. Když stačí, aby Lemming byla špatná, si to jsem docela jak ty. Jdeme si z karet, protože nebude žádná baterie. Tak to takhle. Oh. Dobře, že tady je těch zachráněno. Shields for everyone? Pěkný frajere. Ti ukázal. Jo, no. Ach jo, jak budu dát ty vedence. Aha, ona mi byla panty healu. Umře? No, dotky na to má, ale spíš jí nevím. Jo, tak se nechci jak kopu. Whatever. Jsi to bylo worth. Předpokladem, že za chvíli bude objektiv, tak to radši backnu. Potřebuji nějakou tu manu. Taky bych čekal. To jsme jako špatně za tu manu chuť, jo. Musím se trefit. Druhý největší hero damage. Nemůžu říct, že bych to neočekával. Asi. Pojď ty sračko, vole. Čo pokaže, no, budu na celku. Samozřejmě, a... Mr. Dejablo už přišel. Ještě Bláža k tomu. Já musím taky zřešit tu pasivku. Ty vole, ono mě to ještě trefí prostě. Máš se? Tak jdeme asi na šrajnu, ne? Ale já jdu hodit nějaký damage. Já doufám, že Gul'dan to tady všechno usmaří a bude to. Po případě já. Molotov.
To je vtipný, jak ten Diablo jde prostě po mně, jo. Kolorově to možná smysl dává, jo. Gameplayově? Ne, až tak docela, jo. To je ta Urielka? Pojď od ního. Bum prásk. Stačilo jenom, aby se mi načetlo kvéčko. V tu chvíli jsem to skočil a všechny rozsvákal. No, ne, že by to bylo nějak těžký, když měli, tak no. Na to, že stačilo se na ně podívat a umřeli, no. Všichni to stojíte v tom slouhu, ty vole. Co? No, nevím, jestli to neslouhuje, já tak spíš tak nevadí, no. Neslouhuje, to by bylo docela broken. No, myslím, že tam má ale na to talent. To, ale na když tím stojíš. Myslím, že ještě to bude hodně. No, já teďka úplně nevím, no. Já si to nikdy za ní neberu, tak... No, to je to nemá, ještě. Jo, nalákej jsem toho Blaze. On nepotřeba všechny, viď, jo. Potřeba nějaký staky, viď, taky. No, tak jde sebrat všechny kempy, je to vyřeším. Když je to ten rychle? Jistě, že ano. Tři týpci stagnujou na midu, to není úplně dobrý pro ně, si myslím. Když oni asi devastovali ten kemp, co? Jo. Jde ještě pro bruiser? No, good job, vole. Ty by to musel rektár chudák, to je 1v4, jo? Ne, asi když dělá takový píčoviny, tak to se nedá ani říct good job. To byla prostě jeho chyba. Ty ve, víš co, tam jsem si někdy jinde opomitel. On to bylo, to prostě stoupne, ne? Dobrá zeď. Škoda, že nemáme až tak nějak extra úžasný damage, no. Když jsi tak důno, tak ne. A vy jste přestal chodit jako takový píču, či jste dělal? Já? Já. No, sorry, no. Mimochodem, tady moje postava lítá. Tam to na dobu stvíš, no, to zjeví, když jsi se zvíjel. Nevím. Třeba tam ta sadar nerypne na botu? Nemusím. Počkat, teď prokuchnu mečem fortu, no to bylo trošku pozdě, ale nevadí. Jo, jim brojky na toho. Myslím, to přijde worth it. Pokud je to bude fight, tak asi to bude worth it, viď. Ale zrovna to může. Objektiv je na topu, kemp taky, tak nevím, jak je to na význam, nemůžu jít půda, ne? Já se snažím fokusovat healera. Já se snažím přežít. Fokus healera dokončen. Čas na další cíle. A kurva, nemám manu. Ha, to je problém. Se mě opárali. Prásk.
10, neříkej. Máš tam kvečka, ježiši. Taky marný, ty vaši čovalo tu šest. Byla chyba, že mi došla mana, no, jinak bych tam odtaď ještě odešel úplně v pohodě. No, Vala tuší, ty vole, kdyby zabila ještě toho Greymana. To si double posil mi z toho range, no. Law and order. Já jedem. Ježiši. Máš větší damage než ta soda, no, ok. No, asi to je vyrzutější. Tak nic, ale chtěl jsem do někoho chargenout, ale oni jsou moc tam jakože trošičku schovaný. Kuch, kuch. Nabijem si další brutální smite. Šešilku, to tady je slovo, že? Mhm. Já vím. Se jí nedohnal. Škoda. Tak jsem myslel, že půjdu na kemp, ale spíš ne, jak tak na to koukám. Teď už bychom fakt mohli jít na ten kemp. Doufám, že Vala tam nerypne. Kdo tam je? Boys. Dobrý Bláž, aby neměl vadit. Když mi porechlo to, to by vadí. Takže bychom ho mohli rozsekat, ne třeba? Ne. Ne, už ježiš. Tvoje, ale já trfil. Utaší? Chci se to zase dělat, takže jo, nevím. Má cenu je tady takhle fajtit? Nebo bude lepší jít lamit? Tak hraju za tanka, ne? Tak tank tančí, ne? To vychází z toho slova. Pěkně hořící meč. Trošku spálí fortu. Tak přišli mi tu on sám se bufil, určitě ty healing rád healu docela dost, určitě ty jo. Myslím, že to naopak nerfovali, ale nejsem si jistý. Nerfovali, ale nerfovali ty granáty to ne, ale darty taky myslím, že někdy, ale fakt nevím teďka. Tak bys mi vypadal všem, že půl drog nechcím. Jsi prohrál? Já jsem jako můj chlapu do občekčivy, tak nemočím, že jsi vyhrál. Ale jsem trefil.
Boom, teleport. Vždycky tam, jo, to je Punisher, já jsem si říkal, ale to tam někdo skočil mezi ně, jo. By bylo jinačí, jo. Bych tam mohl někoho čáčnout, co? Ten Greymane vypadá docela šťavnatě. Co to dělal? Nevím. Nevím, jestli ještě důvod tady fajtě dál. Tak bych, že spíš ne. Okay. Jsem pryč. Doufám, že to týmu dojde. Já bych to úplně nepřeceňoval. Jako to nemá cenu fightit, víš co, oni prostě... Nemá, no. Jsme pod jejich věžema, věď, jako radši vezmeme kempy a budeme to hrát safe. 20. Taky nebylo špatný. GGP. To bych ještě úplně nepřeceňoval. Jo, drtí ne. No to sice jo, ale víš co, otočí jeden, dva teamfighty a... Stačí jeden. No já mám všechny forty, jo. I musel začít čím. Zajdem pro Blaze? No, to bylo. Ne, takovou radost Diablovi neudlám, abych se tam teleportoval. Ukrál ten molotov. Nedám malý damage. A ne. Ještě ten Diablo je úplně lehkou kvůle. Jako si dobrý, no. GG. Gul'dan. Ok. Dám tobě za healing. Guardian. Yeah, that's me. No, 208 000 expů, to není špatný. No a děkuji vám za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký ten komentář a uvidíme se u dalšího videa.